baví, vole, to jakože fakt jo. Zdravím vás, zas a znova. Dneska jedeme, vole, do Ostravy, do motoparku, si zajezdit na dráze a na grilovačku. Zkrátka zajezdíme, užijeme si tady tento pátek, vole, když můžem, tak můžem. Tak jo, uvidíme se v Ostravě na dráze. Tak jsme tady a jdeme rovnou na to, vole. Nemáme na co čekat. To jsem zvědav. Bude to velmi technický okruh. Respektive dráha. Tady máme 125 před náma. To musím prvně ošáhat, ty vole, tady. Zahřejeme. No, tady to bude technické, ty vole, všechno. Píčo, ten nezvyk, vole. Ten nezvyk, ty vole, taky rychle překlápěčky. Já ani nevím, jako jestli mám jedna na Super Mortarda, nebo na Super Sport. Tady to musí být super na e-pitbajku, ty vole. Ježiš, jsem si kopl po plynu. Pohled do píče. Tak, druhé kolo. Bude to chtít zrychlovat postupně, ty vole. Protože to je mazec. To je náročné. Celých těch 15 minut, nebo jak dlouho tam jezdíme. Takže postupně. Potřebuji ten cit k tomu plynu. Tak s vámi podíváme se na tady Supersporta. Před náma. Potřebuji prostě naučit, vole, ten supersportský styl. Bych si chtěl dát tady na tu levačku kolínkou, vole. A to se mi asi prostě nikdy nepovede. Ten cit k tomu plynu, vole, je fakt důležitý, do píče. Ten pohled fakt dělá hodně. Musíte dívat se mnohem dál do té zatáčky. A plynovat včas. Ani ne pozdě, ani ne moc brzo. Pohled prostě do zatáčky, přemístění se na motorce a citlivost na plyn, to je asi fakt ty tři nejzásadnější faktory ježdění tady na také malé dráze. Dobré, je to náročná tato trať, protože je malá a krátká, takže fyzicky se tady fakt zapotíte. A párkrát jsem si škrtl i stupačkou, se mi zdá, takže fajné. Fuh, ty vole, se mi převaří motor. Ukáž tu zadní pneu. Aha, teďka je to mnohem víc. Teďka je to víc, ta levá ještě moc ne. Co? Jo, jdeme na to. Pěkný. Ukaž to. Dobré, ale už aj ta levá je o něco lepší. 110, ty vole. Tak vytáhneme vajíčka a vaříme. Pěkně, hoši, budou pěkné záběry. Pěkně. Dík. To slyšel vždycky také střílání všude kolem, říkám, piča, nevím, kdo je. Střílání, jo, teďka jsem to dělal schválně, no. Nepodkouzává ti to? Ale teďka už to máš mnohem větší, no? Ne. Ne? To máš asi za půl trakci, že? Jo, mám, ale teď nesvítí. Aha. Zajímavé, protože na takovýchto tvrdších bych právě čekal, že to je... Ten limit té gumy si stejně nedostaneš, ani nahoru. Na toho plynu je ten standard. Jo. Tepa pěkně, ale... Ford je taky ucukaný. Ten se mi líbí asi nejvíc designový aj. Hošani mě přesvědčili ještě na jednu poslední jízdu. Naposledy trošičku zalítat, trošku usjet ty gumy. Ať nemáme rovné jak placky.
z toho neustálého ježdění po rovince a jdeme si užít tady toto léto. Tak co, jak je to bylo? A, táhal jsi. Jo, pěkně. Ale jak se mu to trhá. Ten má měkčí, no, dívej. Máš jen také, jo. Máš tvrdší gumy. No má tady ta dlouhá prava, tak sama ti jde vždycky hezky pěkně čára po asfaltu se ti zanechá taká černá. Asi tam flokuješ pěkně po plynu. Nevím, jako necítím to, že by mi to ujíždělo. Co, spokojený? Pokojený jak svině. Co, škrtals? Pěkně. Závitník a znova, vole. Ale jo, na to, že jezdíš vole 3 měsíce, tak hodně pěkný, no. 125, no. Čo, nám to je pěkně válí, vole. Já jsem to měl vždycky. Jo? Ty vole, taky displej. Se čumím, jaký to má displej, ty vole. Vitální táplka, umí udělat, nejde. To je hustý, no. Já to mám jak tamagoči proti, ty vole. Ty pak vyskočil sice. Dobrý. Bych ještě pak záviděl. Zase mám druhá. Zkusit sednout? Jasné. Chce si dělat řidičák, tak mu říkám, prostě sedmičku koupíš jako pěknou, že? Za pár korun. Jako lepka, vole, ale má tam. Tak to má, teďka nevím, 160? Já mám 150. Tak to naháč, no. Ale jaký motor, že? Ale... Ale to má takový... Ten je hluboký, no? To je ta Yamaha, ta CP2 a CP4, ten crossplane, vole. Protože to má tu klikovku otočenou o 270 stupňů a tím je to právě specifické, že se to prý chová jak Včko a ne jak řadovka. A ten spodek je, to je úžasný, ty vole. Tady prostě bzžž, dám vole, nečekám. V tom Brně vole tady. Díky Joši ještě jednou. Čau. Skvěle to bylo. No a za chvilku asi jo, zbalím se a frčím. Dámy a pánové, s tímto se chci velmi rychle rozloučit, omlouvám se. Bude to jen ojíždění, protože GoPro baterie je prostě out. Doufám, že jste si toto video užili, podívejte se do popisku videa na všechno o mě. Máte tam odkaz na Instagram, na všechno, blablabla, ještě natáčím. A nezapomeňte dát subscribe a like pro další video. Je tam koník? Není tam koník. A u dalšího videa. Nazdar. A víte co? Kola dolů, vole.